Krásný den, milé ženy. Dneska mám tady pro vás, pro nás hostku. A to je Mitra Pavlincová. Vítám tě tady. Ahoj. Ahoj Tarako, děkuju a zdravím všechny sledující. Já bych tě možná na začátek uvedla, věřím, že tady není žádná žena, která by tě neznala, ale pokud je, tak bych možná o tobě řekla, že jsi žena, která nejenom má to krásné zvíře, které vidíme za tebou, tak Honky. ahoj, takovýho chlupatýho miláčka, ale že jsi taky žena, která pořádá ženské semináře, ženské kruhy, vlastně i Červený stan, zabýváš se tématy vztahu, intimity, sexuality, možná můžu říct i ženské síly a vůbec takového obrácení žen do nitra za mě. Chtěla bys k tomu ještě něco doplnit a dodat, co všechno, kromě ještě provázení pálavou, mě teďka napadlo, děláš a pořádáš. Tak děkuji za krásný úvod. Co můžu doplnit? Takže pracuji ještě s psychosomatikou a teď nově teda jsem i oficiálně koučem, takže budu i koučovat, což je něco, k čemu jsem měla totální odpor, ale prostě bylo to chtěno, abych šla i do tohoto a moc mě to zajímá, protože je to vlastně o neurovědě, to, co jsem si vybrala a u koho jsem se učila, tak ten mozek, já jsem tím fascinovaná, co to naše psyché dohromady s tím s tělem dělá, takže i psychosomatiku. No a tam teda beru i jako muže a někdy i s Petrem Křížkem děláme vědomou sexualitu pro ženy a muže, protože pořád, aby to nebylo jenom o těch ženách, ale zase jsem žena, takže moc o těch mužích, i když nějaký inkarnace asi mužský mám, tak ne všechno si úplně pamatuju a teď vlastně pořádám ještě retreaty do Maroka, protože já tam někde prostě v těch arabských zemích mám to svoje doma a velmi ráda se tam vracím a beru tam do té divokosti ráda ty, co si to se mnou užívají. A jo, jak jsi říkala, putování pálavou po energetických místech, protože jsem tady tím prorostla, jak v tom v těch pirátech součástí lodi, tak já součástí pálavy, pálavský krakonoš. Tak no, tak to je asi tak nějak. A možná ještě ty Muva tance, dělám Muva tanec, který taky pracuje vlastně s psychosomatikou a takový léčivý, hravý tanec. No, ten znáš vlastně taky. Jo, ten znám a miluju, takže určitě můžu vřele doporučit. A ještě mě napadla tvoje kniha, kterou jsme nezmínili. Takže vidíte, že kdo se dotkne svojí duše, tak je opravdu multipotenciální. A že potom jako vyjmenovat všechno to, co děláme, tak už i my sami zapomínáme, co vlastně všechno, čeho všeho se dotýká ta naše duše a kde všude můžeme ostatní lidi provést na té cestě aspoň na nějakou třeba chvíli. Co ty a téma vztahů, sexuality nebo vůbec to téma, které teďka aktuálně třeba cítíš a vnímáš v tom kolektivním poli, jak to na tebe působí vůbec vztahy dnešní doby, nebo co tam vnímáš ty jako aktuálně na pořadu, jak se říká dne? Hezky si řekla, co ty a vztahy a sexualita, protože my si někdy myslíme, že někdo, když je nějaký přednášející, nebo často se používá guru, takže to neřeší, ale řešíme to vlastně všichni. A přesto, že já teda letos slavím se svým mužem 25 let, tak ono pořád je jako na čem pracovat. A teď, jak je vlastně ta doba, kdy dochází k těm změnám, tak co jako já vnímám, že je hodně zásadní, takže mi celkově, a teď nemyslím jako sebe a muže, protože já jsem vždycky byla hodně jako nezávislá v tom vztahu, a teď jsem si na tom vzpomněla, že jsme tady chodili po Pálavě s ženami a někdo se ptal, co jste za skupinu, že sem jezdí takový ty rozlučky se svobodou a jedna žena krásně řekla, já se nechci loučit se svobodou, já se prostě jako budu vdávat i
jako že svobodná, svobodu si chci nechat, tak to bylo hezký. A to je právě to, že, co jsem chtěla říct, jakože k tomu tématu, nebo co se tam teď jako hodně mění, je to ta závislost. Že my když se díváme zpátky do toho, jak to nastavení tady bylo, tak to bylo hodně jako závislý, že jsme jeden druhému vyvolávali nějaké pocity, nějaké emoce, které nás udržovaly v jistotě. A jakmile došlo k tomu, že jeden druhému tady toto nenaplňoval, jo, že si třeba nedával tu pozornost nebo nedělal ty skutky služby a ty, jako všechny ty věci, tak řekl, no ale ty už mě to nenaplňuješ a já to chci a to od tebe očekávám a dělej to, protože mě to dělá šťastnou. A ten zásadní jako krok z tohoto ven se teďko jako děje v tom, že to nefunguje, že to přestalo jako fungovat a že to je teď o tom, že každý si to má naplnit sám, aby jsme pochopili, že my jsme tady sami přišli, sami odejdeme a to, že jsme tady jako ve vztahu a jdeme s někým, tak to všechno je jako navíc. To, že nás to jako obohacuje, že ten druhý něco má, tak neznamená, že já si na tom vytvořím závislost a budu čekat, jako že on mi to naplní, ale důležitý je to v tom vlastně naplnit si ten svůj hrníček pro sebe. To znamená, já mám plný hrníček, jsem naplněná a pak ten partner má plný hrníček a my si tam takhle nakukujeme a říkáme si, ukáž, co tam máš ty, ukáž, co tam máš ty a takhle si můžeme přelívat. A to se děje i v té sexualitě, ale pokud někdo ten hrnek má prázdný a někdo plný, tak dojde k tomu, že ten jeden se vlastně na tom vyčerpá a pak přijde do toho, kdy se řekne, no počkej, ale ty už mě jako nedotuješ, ty už mi neděláš ty pocity, já už se s tebou tak necítím. A jsou tam vlastně dva žebráci, dva prázdné hrnky a to se často děje teda i v té sexualitě, protože s tím pracuju hodně a hodně mě pořád ještě překvapuje, že ještě ty staré nastavení tam jsou, to znamená, a mě musí někdo posloužit, nebo ženy často mají, já jsem tady, abych posloužila a nemůžu si to dělat pro radost, nemůžu to důležitý, jak aby ten muž se cítil dobře. A to jsou, jako já už tohle považuji skoro za středověk, jako když to tam řeknu. A to jsou dvě základní věci, které se mění jak v tom vztahu, tak v té sexualitě, protože to je jako jedno s druhým, že jo. A aby my jsme z toho vystoupili, ne každému to dělá dobře, jakmile to prostě na někoho začne takhle jako ťukat, takhle už ne, tak z toho vztahu uteče. A pak, co je druhá věc, že jakmile se někdo fakt jako rozhodne pro ten vědomý život a pro ten vědomý vztah, tak už mu nefunguje být s někým prostě jen tak, jako s někým jít, žít, protože prostě je to výhodný, nebo to samozřejmě, oni se teď otevírají hodně nůžky. Takže na jedné straně my to pořád uvidíme, že to tady jako prostě je, ale už to není jako součástí toho našeho bytí. My se na to díváme jak na film, ale do toho to už nedokážeme vstoupit. A pokud jako jo, tak velice rychle dostaneme zastávku, anebo prostě úplně kopanec ven a vykopne nás to ven z toho jakýmkoliv způsobem. A i když to vypadá, že to je proti nám, tom vztahu, tak ono je to vlastně pro nás, že nám to říká, ty ses rozhodla jinak, nebo ty ses rozhodl jinak. A co to teďko i provází, je to, že dost lidí je třeba o samotě, že se třeba ano, potkávají se na různých akcích nebo takhle, ale co se týká fakt jako pevného vztahu, tak právě je to tam nepouští, anebo jim nepřichází žádný partneři, protože ten hrníček ještě pořád není plný. Ještě pořád není plný a vlastně to, aby jsme mohli s někým už krásně vědomě žít, tak potřebujeme mít ty hrnky skoro plné oba dva, protože zase by došlo k tomu, jenom co ty tam máš, ukáž a nalej mi a doplň mě a to nefunguje. A druhá věc, že vlastně i v té sexualitě hodně ty stupně jako jsou rozepsaný dobře v té knize, je to, že my jakmile se dostaneme na nějakou vyšší úroveň té sexuality, tak my už nemůžeme dolů. Jakmile vlastně jsme třeba na 3. stupni sexuality, já si budu hodně fandit, že tam je hodně jako lidí, jo, že ten 7. to já ani nikoho neznám, kdo je na 7. a 1. je ten pudový.
A my často říkáme, že jak zvířata, ale zvířata nemají sexualitu, oni mají sex, oni neprožívají to kolem toho, oni to mají skutečně na to páření. Takže jakmile my se dostaneme třeba na ten stupeň třetí té vědomé sexuality, co už je jako na naše lidstvo poměrně vysoko, tak už nemůžeme jít třeba do toho prvního až druhého, kde je vlastnictví, kde je nějaký takový, a co často poznáme, jako kdo je v těch starých programech, když někdo říká, to je moja, to je moja, jo. Jako moja. Ne, ona není tvoja. Jo, ani nikdy nebude. Jako, jo, samozřejmě to může být jenom takový nějaký řečnictví, ale jako člověk vidí do toho vztahu, jak to tam funguje, nebo já ju nepustím. Jo. Nemůže jít jako s váma někam, jo, nemůže meditovat, nemůže, vždycky říkám tak dobře, fajn, tak jo, tak pojďme do středověku a kdo chce, tak pojďme ven. No, takže tohle jsou poměrně takové zásadní změny a tam, kde i ty lidi jsou ve vědomém třeba páru, tak se teďko děje, že jak ten rok draka, já jsem si říkala nějaký rok draka, jako to jsem teda zvědavá na toho draka, ale úplně vidím, jak v těch pohádkách to je, anebo bylo to i, já miluju toho Pána prstenů, je tam ten drak a ty trpaslíci, jak on foukne a vlastně ten oheň jde do té jeskyně a jako ty lidi běží za roh a ten oheň jde i za ten roh. Takže my, když si myslíme, že to je jako dobrý, jo, tak ten drak fouká právě s tím ohněm, jede až za ten roh do těch uliček, kde my jsme si mysleli, že jako jo, tak tam ani jako vlastně nevidíme, že jo, tam ani jako nejdeme. A on nám tam foukne a řekne, tak tady ještě byl bordílek, já ho trošku spálím. A to se děje jednak v těch vztazích, ale děje se to i na jako individuálních, jo, prostě osobně i každému, že jo, jak jsme se teď bavili, než jsme začali vysílat, že si myslíme, že někde už jsme jako dobře a teď ten oheň jde za ten rožek a říká, tady ještě trošku to profouknu. No, takže tolik na úvod. Jo, děkuju moc. Mi tam naskakovalo velké množství témat, které opravdu teďka nejenom ženy, ale i muži si řeší, protože s tou svobodou ve vztahu my vlastně teprve vstupujeme za mě do té svojí vnitřní síly, do té svojí integrity, do toho, kým opravdu jsme, protože tam potom už nepouštíme se do takových her, které jakoby jdou proti nám, takové to, jak jsi řekla hezky, to je moja, já ji nepustím. No. Tak přesně ta moja si pak může říct, ale právě proto já půjdu. Ano, protože už tam vnímá to svoje nastavení, tu svoji svobodu a v momentě, kdy ta žena řekne já půjdu, já už jsem připravená udělat ten krok do té svojí svobody, tak tam je zase krásné učení pro toho partnera a pro ten vztah, jestli nakonec se pustí těch svých jako nastavení a toho, co tady žili generace a generace před námi, a nebo si bude snažit tu ženu a ten vztah urputně držet a půjde to, jak se říká, do kytek, protože každý v tom vztahu nakonec tu svobodu potřebuje zažívat a cítit, protože skrze to tvoříme a žijeme sebe. A já bych možná ještě navázala na tu svobodu, protože ta svoboda v tom vztahu je hodně jako důležitá. Já často k tomu používám takový příklad, že vlastně tady jsem já a tady je celá ten můj rod a ta linie a tady jsou naskládané ty programy a přesně všichni tady jako ví, jak by měl vypadat ten můj partner, že jo. A tady je ten můj partner a teď ten tady má celý ten rod a ty to prostě jako takhle jako mají. A teď my se tady potkáme a protože já jsem černá, on je bílý, jo, a my teda tak jako zrovna teda jako jsme s tím mužem, tak je tady ta obrovská přitažlivost, jo. Jenomže často se děje, že prostě ten rod, teď jako třeba, jo, teď dám třeba svůj příklad, si můžu vymýšlet, já jsem třeba příliš divoká, příliš jsem něco, jo, jsem jako moc a to tak ten rod celý takhle oblízá, ze začátku je jim to jako sympatický, že si říká, já, to tady jsme neměli, to je tady zábavný, ne? A jak zůstaneš v té autenticitě, tak ten rod si říká, no počkej, ale my bychom to mohli jako trochu poměnit. A teď třeba útočí na toho muže a říkají, ty není ona moc jako divoká, jo, a nebo není ona toto, a není ona toto, a nemá ty sukně moc krátký, nebo nemá je moc dlouhý, jo, a prostě začnou takhle. A teď záleží, jestli ten muž zůstane tam, ne, ale já ju takhle jako miluji, jako to je prostě to, co se mně na ní jako líbí.
a podpoří tu ženu. A ona si tam zůstane jak v té svoji, jako jak říkáme, v té síle, v té autenticitě, v té přirozenosti, v tom i natura, pokud jí to teda už nezmasakrovali předtím rodiče a různí učitelé a tak dále, ale dobře, dejme tomu, že teda tak tohle je vlastně další zkouška. A teď tam, a teď to třeba zkusí ten muž a říká, ty jsi třeba moc, a třeba se to často děje i v té sexualitě, jo, že prostě žena je vášnivá, úžasná, ne? A teď tady v tom programu je takový jako, no, ona moc vzdychá, ona moc toto. To, co vlastně slyšel, když se maminka dívala na nějaký film, jako třeba, jo, zakrývala oči, ale stejně si, nehaňba, moc nahlas je tam a to, jo, tak jemu tam vyskakuje, že je nehaňba, a říká, prostě moc dýcháš o té sexualitě a moc toto a toto. Teď ho začne nějak manipulovat a ta žena buď si řekne, hele, tak já se budu tady vzdychat a pro mě to je jako prostě dobrý a ty se s tím jako vyrovnej, nebo si to někde odblokuj. A nebo se začne točit k tomu muži, jo. A teď jsou tady, na to potřebuji ty ruce, a teď jsou tady prostě dva stejní, jo. Jsou tady dva stejní, jakože ten rod zmasíroval tu ženu skrze toho muže, anebo i ta tchýně třeba přijde a řekne, toto jako ne, to se nehodí v naší rodině, víš, a my nejsme tak a to. A nebo ta žena řekne, já prostě, já taková budu a hotovo. A pak to si tam zůstává v té své svobodě a pořád vlastně doplňuje ten protipol tomu muži, jo? Že pořád jako to tam jede a pořád je pro něho jako přitažlivá. Ale pokud dojde k té masáži tak velký, že ona prostě jako ztratí tu svobodu toho projevu, to není jako ta svoboda, nedej bože, že by nikdo nemohl chodit jako ven, ale teď si uvědomuji, že mi třeba ženy někdy na sexualitě říkají, že muž říká třeba i, že moc dýchá, jako i během dne moc dýchá. Já si vždycky říkám, pane bože, kam jsme to jako dotáhli. No a teď prostě jsou tam teda ty dva stejný a už tam není ta přitažlivost, tam přijde a řekne, kdo ty jsi? Kde je ta holka divoká, do který jsem se zamiloval? Jo, kde je prostě? No, a teď ona se tak podívá, vlastně neví, kdo je třeba. A někdy se narovná, najde tu sílu a řekne, a jo, počkej, já musím zpátky k sobě. A začne se vracet a začne si uvědomovat, co jí dělalo dobře, co ji bavilo, ať už prostě v životě, nebo v té sexualitě, nebo prostě kdekoliv. A pak, a to už je jedno, jestli prostě spolu zůstanou, nebo jako ne, se v tom narovná a ten muž to ocení a řekne, jo, ty ses mi vrátila. A nebo řekne, ale to ne, to jako prostě já neberu a nechá ju jako odejít. A pak je to teda asi vysvobození z toho vztahu. Ale jakmile tam prostě ta přitažlivost skončí, tak často třeba ženy říkají, no my žiju jak, já žiju jak s bratrem. A já říkám, na začátku to bylo jak, ne, tam to bylo dobrý. Já říkám, no, tak se tam otočila. Jo, a nebo se on otočil k vám, podívej se, kdo koho vlastně jako zmasíroval. A co je vlastně teď ještě jako novýho možná v těch vztazích a tak, že lidi byli v tomhle takový, jak to mám říct, jako líní, že si jako hledali hodně ty podobné typy, aby tam moc nebylo to tření. Jenomže to tření je ten náboj, který dává náboj sexualitě i vztahu. Jo, a jak říká jedna moje známá, ten náš vztah byl tak dokonalý, až dokonal. A jo, tak já zase říkám, ten náš vztah je tak, že my jsme fakt jako černá, bílá, jo, my jdeme do sauny a manžel, ty já tady umírám a já počkej, mě začalo být teplo, jo, miluji folklor, fotbal, jo, že je to jako rozdílné, ale jak jsme jako spolu dlouho, tak pomalu taky jako někdy ubývá toho tření a potom já mám pocit, že potom ta duše si řekne, já musím něco udělat, takže někdo vymyslí nějakou kravinu, úplně totální a udělá prostě nějakou blbost, kdy prostě vidíš, to vybuchne a je to o tom, že vlastně tě to jako narovná a řekne si, aha, počkej, už byla moc tady na té straně, nebo on si řekne, už jsem byl moc na té straně, zarazí to, nebo jako něco. A já tomu říkám, že mám vždycky velký vystoupení. Světová doma. A pak se to zase tam ta přitažlivost jede, že jo, nabije i tu sexualitu, když to začíná třeba odcházet. A teď mě tam teď mi tam přišlo ohledně té sexuality, že i hodně teďko slyším, že třeba lidem se do toho teď moc nechce a já bych měla na to takové jako vysvětlení, aby se v tom uklidnili, protože sexualita je
když to přirovnám, je to prostě něco jak nějaký třeba pohyb, tanec, sport a tak dále. A my, když chceme jít tančit, tak my potřebujeme mít dobrou fyzičku. My potřebujeme být i psychicky v pohodě, protože já jinak nepůjdu, že jo, na nějakou taneční zábavu, když prostě mě to zrovna nebaví. Takže jenom, aby byli v klidu, protože teď byly dost jako výživný dny, kdy fakt jako ten drak foukal, takže jak jsem říkala, loni vyskukovali z šampu takový bublinky a vždycky se to vyřešilo a byl klid. A teď prostě za ten rok. Takže tím, jak pořád jako nějakým způsobem měníme to nastavení a vracíme se, tak i to může být náročný. I třeba teď ve vzduchu bylo hodně, nevím jak třeba všude jinde, teď u posluchačů, ale u nás tady bylo teď nesmírně dusno a šlo vědět, že ty věci se nehýbou. Jo. A těsně před úplňkem přišla obrovská bouřka. Já jsem teda zrovna byla na muzikálu Pod hvězdami. Živný jako Kleopatra. A já jsem za to byla tak vděčná, jak se pohly ty věci v tom vzduchu, jak se to prostě jako uklidnilo a to pole se jako vyčistilo hezky. Ale předtím toho, jako šlo toho hodně, takže tím jsem chtěla říct, že když se děje hodně věcí a děje se to i lidem, se dívám kolem, kteří jako nejsou nastavení na nějaký osobní rozvoj nebo ezoteriku, prostě nikdo z toho neuhne. To je právě to, že se otvírají ty nůžky a ptá se jich, to chceš jít tam nebo chceš jít tam. Tak když to tělo je fyzicky a psychicky unavené, nejdu si zaběhat, nejdu si zatančit, ale nejdu ani do té sexuality, protože sexualita může být i fyzicky náročná a tím nemyslím, že je to nějaký tělocvik, ale tím, jak tam probíhají různé ty emoce, protože když se spojí dvě těla, skutečně se jako propojí, tam to jinak nejde, jo. My si myslíme, že často, že se jenom něco někam zastrkujeme. Prostě propojuje se všech těch 7 energetických těl a samozřejmě se to i to emoční tělo jako účastní. A tím pádem je to i pro nás někdy náročnější do toho jít. A když jsem se tak jako ptala teď jako nějakých mužů, jakože proč se jim tak do toho nechce, proč třeba víc jdou do té masturbace a tak oni říkají, protože vy jste strašně emoční, jako nároční a oni na to teď nemají. Ale není to pro ně omluvenka. Je to o tom, že je to pro ně zpráva, pojď si jako vyházet ty věci nebo začni se hýbat. A tím, jak dneska hodně lidí jako nepracuje fyzicky, ale jenom prostě prstičkama a to tělo se nehýbe, nejdou do nějakého sportu, tak tak to stagnuje. Je tam to dusno stejný, takže to chce nějakou bouřku. Takže pak buď ty lidi onemocní, mají horečku, i ta horečka je něco, že to nebo začnou zvracet, nebo mají průjem. Prostě to tělo je tak moudrý, že si najde kudy ven. Jo. Když už toho není, když už fakt není toho jako kudy a je toho hodně, tak někdy propukne nemoc nebo nějaký zánět, ale jinak se snaží, fakt to tělo je dokonalý nástroj. A já někdy úplně koukám, kolik toho unese, když v těch osobkách, jakože třeba kolik jako tahá ten člověk celý život, no. A další věc, to je ještě, teď mi tam naskočila, já se omlouvám, že jsem tak dlouhá, vůbec tě tam nepouštím, ale já bych to ztratila, jak mi to jde ze všech stran, že co teď už jako není v tom vědomém vztahu umožňováno, pokud teda lidi nejdou přes sebe, nejsou zvyklí jít přes sebe, že nejdou do té sexuality ve chvíli, když v tom kauzálním těle je emoční napětí a ta žena třeba řekne, ne, já vidím, že jsi rozhozený, takže ke mně nechoď. Jo. Já jsem to teď taky třeba musela vidět, že jsem muž byl strašně unavený a já říkám, já teda jako vždycky mám jako radost z toho setkání, já miluju tu sexualitu, ale říkám, ne, dneska prostě já vidím, že jsi unavený a že jako vidím, že tam proběhlo hodně emocí, třeba někde u tebe a já jsem taky unavená, takže nechci se potkat s tvýma emocema, necháme to, jo. A někdy jenom, když se tohle vysloví a ten člověk si to uvědomí, ne vždycky to je nějaká práce a čištění, ale i tím uvědoměním to odejde a může se to dít. A může se to proměnit v ten okamžik. No, to jsou témata, které se neustále opakují a já vnímám v tom, jako v příbězích lidí, jak se krásně v tom posouváme, protože
jak to bylo před lety, kdy chodili třeba na terapie tady s tímhle tématem ženy, které neměly chuť na milování, vůbec na nějakou intimitu, sexualitu, dokonce ani dotýkat se třeba sami sebe nebo vůbec se jako opečovat sami sebe, tak to se mi líbí, že za ty opravdu roky už se to proměňuje a že už ženy chodí s absolutně jako jiným přístupem. A možná mě to vrací i k tomu, co si říká na začátku, že nejde se starat jenom o ženy, ale je potřeba tam právě začít opravdu věnovat tu pozornost i mužům, kteří teďka více a více vstupují třeba do různých jakoby mužských kruhů nebo do toho mužského setkávání, do té mužské zase síly, integrity sami v sobě a tak, ale vnímám, že stejně jako to bylo u žen, kdy my jsme se začali jako hledat a nacházet a udělali jsme ten mocný velký výbuch v těch našich životech, aby jsme právě našli zase sami sebe. Tak tím teďka prochází spousta mužů, kteří buď teda to projevují stylem, že jak říkala kamarádka, že jí přišel muž domů po nějakém mužském jako kruhu a říkal, že teď bude žít volný vztah, protože chce si jako vychutnat energii snad každé ženy a podobně. Tak já jsem se tady nad tím jako pobavila. ale zase vidím, jako z čeho to všeho pramení, jak jako byla ta jakási nedosycenost a nevyživenost a současně chodí aktuálně i spousta mužů, kteří právě nejsou jakoby schopni se pomilovat, nejsou jako, nebo oni jsou v té fázi té svojí cesty k sobě, kdy najednou zjišťují, že nemůžou jen tak, že potřebují tam mít i vlastně v pořádku třeba ten vztah nebo právě i ty svoje věci, mít ten jako životní pohyb, jak si říkala hezky, nejenom pracovat prstama, ale fakt mít i v životě vlastně za mě jako pohyb energie, i pohyb energie v těle. Takže jsou to teďka jako dva extrémy, se kterými se setkávám, kdy vidím, že u těch mužů, stejně jako u žen před lety, probíhala tady ta fáze jako přerodu, kdy jsme zjišťovali, kým jsme, co nás vlastně dělá šťastnými, co nás naplňuje, baví, kdy ano, kdy ne, kdy přesně si říct, hele, s touhle energií se nebudu milovat a s touhle zase ano, a nebo prostě dovolit si i třeba v té sexualitě a intimitě být v těch emocích, že hodně jsme se jako na té cestě posunuli a otevřeli. A u těch mužů vnímám, že se to teďka aktuálně děje, že to teďka probíhá. Vnímáš to stejně, nebo... Jo, všimla jsem si toho určitě. A i jako kdo se rozhodl tady pro tuto změnu, tak oni ti muži se trošku báli, protože oni historicky měli zavřenou tu emoční část, která je vlastně dole, že jo. A my jsme měli zavřenou hodně tady tu, protože nám ten spodek nešel zavřít. Nám, kdyby prostě někdo zavřel ten spodek, tak tady svět končí, protože ten porodní kanál musí být otevřený, ten prostor musí být otevřený. No, tak se udělalo aspoň to, že teda ženy byly zbaveny toho, že mluvili o tom, co cítí. Jo? A teď se to otvírá, že, jo? Že i ty ženy hodně řeší štítnou žlázu, různé věci a to jako říci a tak dále. No a muži vlastně měli potlačený ty emoce, protože pokud by je neměli potlačený, nemohli by dělat to, co dělali. A historicky se podívejme, co se tady dělo, jak by mohl nějaký muž, jako který uctíval rodinu a měl ty emoce zapnutý, nebo jak to mám říct, plně v prožitku, tak znásilnit ženu nebo zabít někomu dítě nebo prostě něco podobného. Takže to bylo opravdu hodně zavřené. Se podíváme do středověku, že jo, tak prostě, a to není jenom středověk, no, co si budeme povídat, ty věci dost pokračují, akorát my, když žijeme v nějaké bublině, tak to nevidíme, ale když mi chodí třeba ty lidi a vidím, jak někdo ještě prostě nedávno prožíval dětství, že prostě nechal násilňovat svoji dceru, prostě, aby přítel neodešel, když se mu to líbilo. Tak jsem jako kolikrát vyděšená, si říkám, Sodoma Gomorra neskončila, akorát prostě není teď součástí mýho života, ale tady někde vedle furt běží. No, takže jo, vidím, že se to jako otvírá a my ženy jsme takové, my hned jako chceme všechno moc a všechno nás zajímá a oni jsou tady v tom pomalejší, takže potřeba tam jako mít tu trpělivost, ale naběhly mi tam dvě věci.
A jedna je to, že vlastně teďko i dochází někdy k tomu, že ten stabilní pár potřebuje projít ještě smrti. Že někdy se děje to, že ten pár vypadá zvenku, že jako dobrý, ale vevnitř něco řeší a třeba ten muž se dostane do fáze, kdy se přestane, jako chtěla jsem říct posouvat, ale nic jiného mě nenapadá, jako v tom, a ta žena jako jde dopředu a nějakým způsobem ho třeba nějakou dobu táhne, což je taky špatně. To jsme taky jako naučili táhnout jeden druhého, ale nemůžu říct prostě, dívej se, jako já ti můžu ukázat tu cestu, ale já tě nepotáhnu, jo. A když udělá tu definitivní tečku, tak až teprve často tomu může dojít, a jo, tak ona už je pryč. Mhm. No. A někdy je tam možnost jako návratu, a že my nemusíme hnedka pálit jako mosty. To jsem si říkala, že udělám i takový videjko na to, že zbytečně jako, jo, ten most jako teď není, ale my ho můžeme začít skládat jako jinak, že můžeme začít prostě já položím to prkno jinak, když si představíme takový ten houpací, jo, tak prostě zhodil, jo, už byl prohnilý, byly tam špatný ty programy, tak já dám to prkno tady, já dám to prkno tady. A teď zkoušíme jít jako k sobě a pokud někde položíme to prkno zase špatně, tak se tam propadneme. Aha, takže tohle prkno jsem položila podle starého nastavení, takže to nebude fungovat. Jo, a někdy se i ty páry vlastně zůstanou na těch svých stranách a jenom se potkávají. Nevrací se hned k tomu, jako že spolu zase znovu bydlí a to. A stalo se to jako dost lidem a teďkom, co jsem viděla, že řekli, tak já jdu, já se odstěhuju. A třeba se odstěhovali i jako prostě, protože my někdy nevidíme to řešení a řekli to třeba doma a ten syn třeba řekl, jo, tak pojď ke mně, mami, jako pojď, budeš prostě u mě, já budu jedině rád, že mě pohlídáš děti chvilku a tak. A ta žena tam měsíc zůstala a ona se vrátila se jiná, ten muž si za měsíc taky něco uvědomil a znovu jsou spolu a začínají skládat ty prkna prostě jinak. Jo. A ona teď už ale ví, že může odejít, když to bude jiný, než jako by to mělo pro ně být. A nebo zase ty prkna skládat jako, a to mi připadne úplně skvělý, ale může se vyvalit hodně jako programu takový, no přece se k němu nevrátíš, jako že jo. Ale někdy zase ty ženy jsou, jako tak, jak jsem říkala, že jsme ve všem takový intenzivní, tak třeba řekneme, tak on už tohle spravil, on už si jako všiml konečně tohle jako to, tak poskládáme ten most a nevím, že to je to prostě postaru. Takže ten most zase se propadne. Jo, takže vlastně v tomhle i být hodně vědomý, pomalý, klidně, dovolit si. Já mám pocit, že teď ty věci, přestože se to všechno rychle děje, tak je to jako pomalý, aby my jsme to viděli, že se to táhne, protože když profrčíš, tak to prostě nejde. Ale když jdeš jako pomalý, tak ti to řekne, pozor, tady jsi zakopla a když běžíš, tak se jenom otočí. A proč jsem zakopla? A jo, já jsem zakopla, protože jsem tu nohu vyhla málo. Takže aby tohle jsme tam měli jako pěkně jako pomalu a vědomě, tak nás to hezky jako vrací zpátky. A ještě mě tam na mě vyskočilo to téma, ono je to teď jako hodně moderní, jakože dobré, tak zkusím si to jako s víc ženama, jo, a to je prostě lákavý, protože by říkali tam na tom třeba mužském kruhu, jakože to mám zkusit a to je dobrý. Jako, pokud se na tom všichni dohodnou, všichni zúčastnění a jsou v tom všichni v pohodě, OK. Ale já nevěřím v tomto, jako tomu nastavení, jak je. A musím říct, že znám dost párů a vždycky někdo ostrouhal. Vždycky někdo ostrouhal, prostě trojka nefunguje, čtverka taky moc. Jo, pozor, my tohle známe. Ale já se teď nebavím, jako že to je 100 let. Já se klidně bavím, že to je 10 000 a možná víc let zpátky. Kdy jsme fakt jakoby fungovali v té skupině, kdy všichni, a já to říkám pořád, že všichni můžou milovat všechny. Mně přišel jeden muž a já říkám, že budu dělat mužský seminář a on říká, to ale musíte počítat s tím, že se třeba do vás někdo zamiluje. A já říkám, OK, klidně. To ještě žil Kája, říkám, víte, kolik lidí miluje Káju Gota? Klidně, jak mě milujou klidně všichni z toho semináře. Ale já jsem teď rozhodla, že ten život, a můžu je taky milovat, jo, miluju tebe třeba, že jo. A nežiju s tebou, jo, mám prostě teďko toho partnera a budu jako s ním.
A tohle tam bylo, tohle my tam máme. Jo, ale my na to nejsme prostě zvyklí. Dokud jsou tam ty vztahy, jo, v té závislosti, jak jsme o tom mluvili jako na začátku, tak ne. Protože já jsem, jako fakt jsem měla možnost trošku jako nakouknout pod pokličku těch rodin, co se pro tohle rozhodli, nebo rodin vztahů. Jo, a třeba ta žena říká, oni odjeli spolu na dovolenou a nechali mě doma a já. Prostě čekala, však máte free. A nebo jedna žena to vyloženě nabídla a vlastně jí to ukázalo, jak nízkou má sebehodnotu, jak přestože ten její partner se do té, byla nějaká cizinka, nezamiloval, bylo to jenom takový jako to, ale byl s ní intimně. Ona říká, já jsem tak trpěla. Jo. O tom je jako hezký film, on je dost randovní, jmenuje se Oranžový léto. Už jsem ho jednou doporučovala u sebe na Facebooku. Jo, jak všichni ze všema a teď prostě je to takový, oni chodí v těch oranžových, já nevím, jestli to nějaká Hare Kršna nebo něco takového a žijou tam takový tu otevřenou lásku zdědí nějaký statek v Bavorsku a dostěhují se tam jede prostě pošťák a ta jedna v těch oranžových oblečkách se prostě jako jde s tím pošťákem a jak oni to tam mají otevřený, tak prostě v tom baráku si postaví Ačko, tam přepou v tom Ačku. A ten tam říká, jako v čem on je lepší? Ona říká, ničem, otevřená láska, prostě dneska on, jo, tam se to krásně ukazuje, to je jako hodně vtipný film a hodně dobře udělaný, i když chvilkama jsem nevěděla, jestli se mám smát nebo plakat, ale myslím si, že na tohle nejsme připraveni, že to je takový jako chci si to zkusit a nemám tu sílu odejít a vyrovnat to tady a zavřít ty dveře, protože pokud ten vztah je v pořádku, já nemám potřebu to zkoušet. Vůbec, absolutně. Jo. A pokud je to prostě jinak, tak si pojďme jako nalít čistýho vína a říct si, hele, nám to nesedí a já teď odcházím. Já si potřebuji něco někde vyzkoušet si s tím v pohodě a je tady možnost, že bychom se mohli jako k sobě vrátit. A jako říct si to můžeme, ale my nikdo nevíme, co se stane, že jo. Jo, možná zjistíme, že prostě tady ty dveře už znovu jako otevřít nechci. Ale je potřeba, aby jako všechny strany, všichni jako zúčastnění s tím byli jako v pohodě a aby to s nima jako ladilo a pokud jako to někde funguje. Já vím, že dokonce v Americe je jeden kmen, kde takhle vlastně jako žijou, ale to je kmen, který prostě je strašně vzdálený jako od lidí a říká se o něm, že on udržuje vlastně tu kotvu tady té bezpodmínečné lásky i v té sexualitě a všude. Jo, ale my i ženy jsme jako dost nastavený na to hodnocení a nemyslím si, že když se někde teda, pardon, dělá nějaký grupádě, ta žena si jako nepodívá, neřekne si, to má lepší prsa, nebo ona se mu bude líbit víc, nebo nic takového. Nejsem jako v tomhle úplně, tomu nevěřím, takže nám to vyvolává nějaké věci a možná se to stane součástí tady někdy, ale myslím si, že to ještě bude trvat. Mě tam hnedka naskočilo, že ty kultury, které to mají takhle běžné, tu bezpodmínečnou lásku, tak oni si to i předávají, že jo? Oni tam mají úplně prostě jiný start a jiné nastavení, kdežto my si tady předáváme to sebehodnocení, tu sebehodnotu, která teda není tady v našich končinách nic moc a musíme se jí celý život učit. A v momentě, kdy do vztahu přijde někdo třetí, ať už se proto vědomě rozhodneme, anebo nerozhodneme, tak najednou začnou vylézat všichni ti hadi a štíři a všechny ty takové sebehodnotící a sebetrýznící věci a myšlenky a programy a rodové a nevím co všechno, kdy už se na ně prostě jednoduše musíme podívat, protože už jako je nemůžeme schovávat pod tím kobercem, takže ono to má vždycky dvojí jako účinnost, nejenom, že my si tady řekneme, teď se tady otevírám, ale současně dostaneme hnedka zpátky tu krásnou zkušenost, aha, otevíráš se dobře, tak se ukáž, co všechno tam je za ty témata, které potřebuješ ještě uvidět a dočistit, a ať už je to ta sebehodnota, víra v sebe nebo cokoliv jiného. Ale taky mi tam přišlo, že co je tady takové typické za mě, že jak jsi mluvila o těch vztazích a o tom novém skládání mostu, tak my tady hodně často vnímáme, že existuje jako jenom černá a bílá.
Hm. Že prostě je to jenom jako, buď je to skvělé a ten vztah funguje a sexualita funguje a všechno je prostě boží a cítím se svobodná a šťastná a on se cítí svobodný a šťastný a jsme naplnění i z toho vztahu vzájemně. A nebo to stojí prostě za prd. Jo? Hm. A že jakoby vůbec tady nevnímáme tu obrovitou škálu těch barev. Já vždycky říkám, tam je obrovská duha mezi tím, kterou my jako nevidíme, že my si jenom řekneme, jako to je špatně nebo to je dobře. A toto si myslím, že nám tady hodně chybí. Hm. Otevírat se vlastně té barevnosti života a vnímat, protože máme takovou tendenci, že třeba ve vztahu opravdu 20% jako něco nefunguje a my z toho hnedka tady máme takový ten pocit, že nefunguje jako nic. Jo? A přitom 80% těch věcí je tam funkčních, krásných, můžeme na nich stavět, můžeme vlastně vytvářet ten nový most, tu novou cestu k sobě. Já bych řekla možná každý den, nejenom když něco jako utnem a spálíme mosty, ale fakt každý den se dívat na to, jak to tady vlastně stavím. Jakou tu destičku na tom mostu jsem si vybrala. Je zase nějaká neutrální, anebo dneska je třeba růžová, zítra může být zelená, pak bude třeba modrá, pak bude fialová, to je úplně jedno. Ale vlastně jakoby stavět ten vztah dennodenně na těch základech, které ten vztah posouvají a naplňují a být tam vlastně, jak jsi řekla, i hezky vědomně ho tvořit a tam potom je úplně jedno, jestli to jde pomalu nebo rychle, protože ten cyklus tam má jako šanci dozrát nebo doběhnout, nebo si ho můžeme prožít. Takže to mi tam ještě naskakovalo, jak jsi mluvila, že není jenom černá a bílá, ale opravdu ten život je tak jako bohatý a že i my se rozhodujeme, na co zaměřujeme třeba ve vztazích tu pozornost. A samozřejmě teďka neříkám, když někdo řekne, že jde do trojky a já si tam budu jako zaměřovat pozornost na svůj růžový sen, a pokud s tím nesouzním, že jo? Pokud tam nejsem rozhodnutá stejně, ale že prostě fakt je ta barevnost obrovská a my někdy vidíme jenom to černé a bílé. Teď si řekneme tak a teď to všechno utnu, skončím, spálím mosty, už to nikdy nebudu stavět. A ono najednou, když si fakt jakoby odpočinem, nadechnem se, načerpáme znovu tu svoji sílu, nebo možná bych řekla, znovu se dotkneme té svojí esence v té samotě, tak najednou máme chuť nebo vidíme i těch 80%, které jsme předtím nebyli schopné vidět a najednou si říkáme, jo, můžu ten most právě postavit jinak, nebo on taky může do toho vztahu vstoupit úplně s jinou energií a esencí, pokud my ženy nejsme třeba jenom ve výčitce, v nějakém tom hodnocení a v nějakém tom jako pohledu jenom na to, co nefunguje. Takže to mi tam ještě naskakovalo. No a to si hezky otevřela dost důležitý téma, protože pokud se podíváš, jak je nastavená naše společnost a jak jsme nastaveni jako my vlastně od malička, nebo jsme nastavováni my od malička, tak když jsme přišli třeba ze školy a přinesli jsme 1 a 4, co dostalo pozornost? 4. Jo. Je 1, ježíš, to neumíš. Jo. Mhm. A takhle vlastně pořád. Jo. A přeskočila si přes kozu, ale nevylezla si na to. No tak ty neumíš jako to nejsi schopná vylézt jako na ty tyči, jo. Ale už ti nikdo nedal tu pozornost na to, podívejte se, jak tady Taraka hezky skáče přes tu kobylu, nebo jak se to tam jmenovalo, jo, nebo něco. Nevadí, Taraka nebude lozit nahoru, Taraka bude skákat a bude nejlepší v tom skákání, protože to je její talent. Ne. Prostě všechno se negovalo, jo, navíc hodně porovnával. No podívej se na to, jako Taraku, jak je hezky učesaná, Mitro, ty zase rozrabaná, že jo, prostě to. No a pokud k tomu přidám fakt ty informace z té neurovědy, proč vlastně my jdeme do toho hnedka pálit ty mosty a vyhodnocujeme všechno jako černě, tak je to o tom, že vlastně náš mozek během 1 sekundy, a si představte tu sekundu, 5krát vyhodnocuje hrozbu. A hrozba není jenom to, že přileze šavlozubrý tygr nebo přijde tornádo nebo prostě něco, ale hrozba je to, nestihnu autobus, a hrozba je to, vypadám dost dobře, nevypadá ona lepší. Prostě hrozba je úplně jakoby skoro všechno. A pokud ten mozek to 5krát za tu sekundu vyhodnotí, tak nás to pořád táhne do té hrozby.
ale my se potřebujeme naučit novému návyku. A já rozumím tomu, že když já skoro 50 let tady prostě jedu tohle, tak teďko to otočit jako jinam, začít oceňovat sebe, začít oceňovat ostatní, nedívat se do hrozby. A já jsem teď měla několik možností si to vyzkoušet, protože, jak jsem říkala, furt se tady něco jako vyvaluje, něco se nepovedlo. A já říkám, pojďme se podívat, jak by to šlo. Nechoďme do té hrozby, jo. A šlo vidět, že i ty moje děti, které jsou mladší, tak jak to chytli v té škole, a možná i ode mě, protože já jsem to chytla taky v té škole, měli takový, ježíš, ne, pojďme se podívat dopředu, kam to půjde. A vždycky nás to vlastně z toho jako vytáhlo, jo. A opravdu jako ty nůžky jsou jako hrozba takhle a vlastně to dopředu jako takhle a je to fakt, je to vědecky dokázaný. A pokud tohle někdo jako v nás posiluje, a posiloval to třeba i během teďko tady těch pandemí, ty hrozby. Jako, to je jasný, že jsou všichni unavení a vyčerpaní, protože tam to samozřejmě navazuje na různé hormony, které tam jsou, vyplavuje se jako adrenalin. Jo, každá hrozba je vlastně nám stříkne adrenalin a je to, jak kdybychom si furt dávali Red Bulli, ale víš, co to udělá, jako když si dáš Red Bull, že jo. Seš teďko jako naspídovaná, máš pocit té živosti, že jo, takže to je dobrý, ale pak to udělá jako jsi unavená, jo. Takže tohle se vlastně děje tomu našemu organismu pořád jako dokola a bohužel, aniž bychom si toho uvědomili, se stáváme jako díky tomu trochu feťáci a když prostě tady není nic a ten život se mi zdá jako nudný, tak tenhle adrenalin mě zvedne, ať už mě někdo zmlátí, nebo ať už je nějaká hrozba, tak v tu chvíli mám pocit, že jsem živá a přestože za to platím potom velkou daň, to, že to jde jako hodně dolů, tak si tu dávku prostě dám, tak si jdu do té hrozby. Takže tohle je takový hodně jako důležitý podle mě uvědomění toho, jako nechoďme tam, jako držme si tu hladinu a pojďme si změnit ten návyk. Jo? Pojďme si změnit i ten návyk, když někdo říkal, ty nejsi důležitá, je lepší, ať ostatní se mají dobře. Ne, já jsem důležitá, protože když já se budu mít dobře, budou se mít dobře ty ostatní. To je přesně, to je taky jednoduchý, když přijdeš do toho letadla, ta letuška říká, první nasaďte masku sobě, pak se nadechněte a nasaďte někomu, že jo? A co my děláme? Tak první rodině. Teď se nemůžeš trefit, protože už nemáš kyslík, jo. To možná dáš tomu dítěti sem, mezi tím umřou ty ostatní děti, ty prostě sama už si to nenasadíš, jo. Ale když si nasadím, nadechnu se, mám kyslík, tak nasadím, klidně zachráním 3-4 lidi. Je to prostě tak jednoduchý principy a jenom to začít aplikovat v tom životě. Tady je bambilion knih, bambilion přednášek, ale prostě pokud nic z toho nebudeme aplikovat a my jdeme tak, že dobře, tak teď jsem byla na semináři, dobře, tak teď jsem si přečetla knihu, takže vystavím ten most. Jenomže my na to nemáme tu energii, protože tam jsou pořád ještě ty hrozby každý den a jsme unavení a práce a děti. Takže já začnu jednou věcí. To vždycky říkám i ženám třeba po sexualitě, to hodně. Začněte jednou nejjednodušší věc. Byť by to bylo to, že si začnete tančit. Tak si každý den ráno zatančit. Udělejte si návyk 21 dní, fajn, tohle už mi jde, co si k tomu přidám. A ne, že prostě teď to nahrnu a já na to nemám energii. Jo, taky nejdeme osadit hnedka celý pole. Dneska rajčata, fajn, hrášek za 14 dní. OK. Já jsem tě zrovna chtěla poprosit, aby si nám dala nějaký konkrétní tip, takže dneska rajčata a za 14 dní hrášek. Ale mně tam celou dobu přišlo, že hodně nám chybí takové jako období, ne ani tak konce, ale období prázdnoty, protože takové to jako vydechnutí, aby jsme se mohli znovu nadechnout a i si jako ne promyslet, ale spíš navnímat a zacítit, kudy povede ta naše cesta, co bude ten další krok na ní, jestli je to opravdu naše, nebo nás tam jenom táhne ten rod. A pro mě třeba, jak si vzpomínala to období karantén, tak to bylo nejkrásnější období, protože pro mě to bylo období obrovského nádechu, obrovského žití sebe, obrovského ujasnění si hodnot. A zatímco lidi tam kopali ty Red Bully, tak za mě to bylo období obrovského vydechnutí, ujasnění si priorit, fakt takového jako spočinutí toho žití
plnohodnotného žití s tou rodinou, když nám řekli, že můžeme jenom tady do okolí 20 kilometrů a všichni nám tvrdili, že tady nic není, tak my jsme objevili tolik nádherných míst a studánek a vodních zdrojů a řek a prostě lesů a všeho možného, co jako tady jsme potom říkali na ulici a vůbec nám nikdo nevěřil, že tady je tolik jako nádherných věcí jenom v našem okolí. Takže pro nás to byla jak nějaká objevná cesta sebe. Takže já možná na závěr za sebe, než se rozloučíme, doporučím všem, aby si dovolovali tady tu fázi toho výdechu nebo nádechu, abyste si dovolovali před těma velkýma, ale i malýma rozhodnutíma dát si ten čas pro sebe, dopřát si ho pro sebe a fakt jenom prostě spočinou a ujasnit si, co chci já, když se nikdo nedívá, co bych vlastně žila, udělala, pro co bych se třeba rozhodla. A potom teprve vlastně dělat ty malé krůčky, jak jsi říkala, k té změně, protože my se někdy i třeba nadchneme, to je přesně to, vystavíme rychle ten most, protože jsme nadšení, ale potom ho vystavíme a cítíme se unavení a říkáme si, aha, ale teď to není moje. Teď já jsem tady třeba 21 dnů tančila, ale přitom já chci malovat. Jo? Tak dopřejme si i ten čas, jako co je to moje, co jsem já, takže to za mě. A teď se těším na nějaký tvůj tip, jak se třeba, no, jak se vlastně vymanit z toho stavění těch černých mostů a nebo jenom to je černá, to je bílá, nebo prostě buď se rozejdem, nebo spolu zůstanem, buď se pomilujem, nebo mě opustí. A tady ty témata, které se neustále vyplavujou, nebo jakýkoliv tip, který bys chtěla předat. No já určitě bych navázala na to, jednak si ty věci dávkovat, jednak v tom vydržet jako nějakou dobu, protože než ten návyk je a než se to v tom těle změní. No a zase, jak jsi říkala krásně, když to nefunguje, jdu z toho ven a zkusím to jinak. A klidně to může být tanec, ale může být jiný. To znamená, že ne, že já se přihlásím tady do latinskoamerických a mě to nebaví. Já tančila jsem 21 dní. No tak si budu tančit doma sama a to mě baví, to je spontánní, to potřebuji, takže najít si to svoje. A co mě tam hodně jako teďko šlo, jak si povídala, co mě teda nejvíc teďko v těchto chvílích pomáhá, že já se už nedívám, že to je jako proti mně. Jo, už dlouho se nedívám, co je proti mně. Někdy, když je ta situace obrovská a je třeba bolavá, jako hodně bolavá a i jsme teď nějaké jako za sebou měli, tak já se vždycky dívám, co mě to přináší. Co mě to přináší a kam mě to vede. Jo, já jsem třeba teďko na jaro měla takovou jako situaci, syn se nám nemohl hýbat, týden měl zranění a jako samozřejmě mohla jsem si říkat, ježišmarja, co bude a to. A já jsem si říkala, ježiš, to je úžasný, já ho tady mám teď týden doma, protože on moc doma není a můžeme spolu. A i si řekl o terapii, a jo, co by si normálně neřekl, takže co mě tohle přineslo. A ten typ je opravdu, dostali jste jako teď skvělou jako zprávu, kolik máme tu hrozby a kolik máme to, tak pojďme jako si říct, ne, já nejdu už do té hrozby. Jo, co mě vlastně, a to je to, co teď jako říkám, co mě tahle situace přináší. A úplně zjednodušeně bych to řekla, a i když to vypadá blbě, není to proti mně, ale je to pro mě. Já vím, že teď někdo může psát nějaký komentáře nebo něco, a co když je něco velkého a někdo vám umře, nebo prostě něco, jo. Jako ty duše se na tom tak domluvily a my to teď jako odmítáme, ale jsme jakoby proti svýmu plánu, takže říct si dobře, tak pokud je to můj plán, tak to je. A já bych skončila tím, že já často třeba říkám, bože, jak chceš ty? Jak když ten Ježíš prostě nechtěl se mu na ten kříž a říká, hele, já vím, že jsme si to domluvili, ale já tam nepůjdu, jako já tam nechci. Jo, teď jako samozřejmě, jestli bylo nebo nebylo ukřižování, ale teď pojďme si to vzít tak, jak to bylo. A pak říká, víš co, bože, jak chceš ty? Jestli to tak má být, tak pojďme do toho, protože vlastně já jsem zapomněla trochu na ten plán, který jsme spolu měli a že jsem si řekl, že to pro mě bude teďko jako ta zkušenost, kterou potřebuji. Mm-hmm. Tím bych asi skončila. Děkuju moc, to je krásný. A já to přesně takhle vnímám, protože my až s ohlédnutím zpátky většinou zjistíme, proč ta zkušenost byla pro nás důležitá a když se jí budeme neustále bránit, tak tam nezískáme
pro sebe tu zkušenost nejcennější, nějaký ten vnitřní, velmi často vnitřní hluboký posun. A tady toto dívat se nejenom na to, že jakoby ne, že co je hrozba, ale co je v tom pro mě, ale taky vystupovat, protože mně tam přijde hodně důležité, že když máme nějaký problém v životě, tak se vlastně zaměříme na ten problém, místo toho, aby jsme se zaměřili na to řešení. Takže tohle bych ještě jenom na závěr doplnila. Zaměřujte se na to řešení, protože vždycky se dá najít řešení a když ho neznáte sami, tak někdo kolem vás určitě zná odpověď, kterou potřebujete právě uslyšet a která vás může na té cestě posunout, pokud máme být v ten okamžik posunuti a nemáme v tom nějakou dobu, třeba týden doma se trvat, aby jsme si užili to, co v tom jako pro nás je. Každopádně vnímám, že když se přestaneme zaměřovat na to, teď se mi stalo tohle a prostě budu se v tom utápět a budu v tom hledat všechno, jako co na tom je špatně, ale řeknu si ne, já hledám řešení, ne problém, ale hledám řešení, jak z toho ven, jak se z toho vymanit, tak tam najednou se začne ten náš vnitřní prostor otevírat a my najednou a do toho našeho života a světa začne najednou to řešení přicházet z různých směrů a my ho jsme schopni i uvidět. V momentě, kdy se zaměříme na tu pozornost, na to řešení, tak se teda na ten problém, tak se uzavíráme a nic k nám do toho pole nepřichází, co by nám vlastně otevřelo ten obzor a my bychom si řekli, teď tady je tolik řešení, které si vyberu pro ten svůj problém. Tak to mi tam ještě přišlo, že je taky takové typické pro tu naši dobu a pojďme tohle měnit a moc děkuju za ty tipy a témata i s tím tancem, protože přesně to neznamená, když mě nebaví latina, že mě nebude bavit spontánní tanec, nebo že když mě nebaví spontánní tanec, tak mě nebude bavit třeba nějaký jiný, ať už je to tančení třeba v páru, nebo nějaké jenom ženské tance, nebo třeba v kroji. Pojďme to tady povznést ještě na závěr, protože to já třeba zrovna miluju. Takže nebojíme se těch věcí, nebojíme se zkoušet ty věci, jak jsou pro nás dobré, jestli mám hnedka malovat portréty, anebo prostě jenom držet tužku na papíře a malovat si kolečka a cítit se přitom nadšená a svěží, protože od toho jsme tady zkoumat sebe a poznávat se a aby nám v tom bylo dobře, ne aby to bylo něco, kde se prostě začneme utápět tím, že maluju černou tečku a přitom jsem si dávno chtěla vymalovat na papír květinu a mít z ní úplně jiný užitek. Takže děkuju moc za všechno, co jsme otevřeli a věřím, že vy teďka budete doma pokračovat a budete si z toho ve svém životě hledat ty svoje namalované květiny a že z nich vytvoříme časem tu obrovskou rozkvetlou louku plnou barev, kde nebude jenom černá a bílá. A máme rozloučení. No. Tak jo, děkuju moc, že jsi přijala pozvání a těším se zase na příště. Já děkuju za pozvání a já vždycky říkám, že by to jednou pomohlo, mělo to smysl, tak doufám, že aspoň někdo si v tom něco najde. Tak. A děkuju taky našemu strážci, protože ten na začátek a na konci hlídá krásně prostor. Takže je to super, děkuju. Měj se krásně, ahoj. Tak, ahoj.